Tag them. Ya pojď. Jdeme. Zafíra. Zafíra, ano. Zafíra. Jessico. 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 Tak pojď, jdeme. No. Zafíra. Zafí. Pojď na holky. Jessico. Tak pojďte. Nech to tam. Pojďte dopředu. Pojď. Jdeme.
Jessica. Na co čekáš, prosím tě? Co se ti nelíbí? Co se ti nelíbí? Co pak? Já pojďte nahoru, pojď. Jdeme. Pojď onem. Jessica. Jessie. Zafíra. Hodná, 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 hodná. Ať se spadneš. Co děláš?